Ondřej. Ahoj Karle. Dovol, abych ti poděkoval jako řediteli Mendelova muzea Masarykovy univerzity za výstavu, kterou jste nám pomohli připravit. Díky moc. No, poprvé pojď ke mně trošku blíž, až nestojím uprostřed sám. Já musím poděkovat tobě, protože pro nás je to samozřejmě velkou ctí, že mohli jsme dovést Mendela sem do Prahy a mohli jsme představit úžasnou osobnost Gregoria Johanna Mendela zrovna v těchto prostorách. Je to i pro nás velká čest a samozřejmě to děkujeme. Vždycky vzpomenu na to, že každý správný muslim má jednou za život navštívit Meku. A já bych řekl, že český vědec, ať je to chemik, molekulární genetik, historik nebo lingvista, by měl aspoň jednou za svůj život navštívit onu jedinou vědeckou Meku, kterou máme v České republice, a tou je nesporně augustiniánský klášter v Brně, kde působil Johann Gregor Mendel, pozdější opat tohoto kláštera. Předvečer 190. narozenin Georga Mendela zažíváme velice příjemné a významné okamžiky. Otevírá se zde dnes velice zajímavá, významná výstava a připomínáme si zde fakt, že byla úředně dokončena rekonstrukce budovy Národního technického muzea.